Ani sichravé počasí neodradilo Kunoviany od uctění památky a oslavení vzniku republiky. O 10:30 se místní sešli v kostele svatého Petra a Pavla, kde byla odsloužena slavnostní mše. Poté se průvod v čele z jezdci jízdy králů vydal na náměstí Svobody. Jsme se vydali k památníkům legionářů, kterých bylo v Kunovicích 69, ale dva legionáři také položili život za naši svobodu, takže tam jsme se poklonili nejprve. Druhé zastavení bylo u památníku věnovanému obětem první světové války. Další proběhlo před radnicí u pamětní desky Tomáše Garrigua Masaryka, která byla dlouho skrytá v základní škole Červená cesta. A já mám velkou radost, že se mě podařilo jí dát právě na budovu radnice, protože si všech myšlenek, ideálů a vizí Tomáše Garrigua Masaryka velice vážím a vždycky jsem se snažila podle jeho příkladu vést i Kunovickou radnici. Před radnicí promluvila i starostka Ivana Majíčková, která ve své řeči vzpomínala právě na myšlenky a ideály prvního prezidenta Československé republiky. Následně se skupina vydala k areálu jízdy králů. Jsme také sadili dvě lípy republiky na začátku básnické stezky. Je to projekt, který jsme vytvořili společně s obcí Lubina ze Slovenska a toto druhé zastavení jsme otevírali právě dnes při této příležitosti. Na druhém zastavení básnické stezky naleznou čtenáři verše Konstantinovi, upozorňující na důležitost síly slov a písemnictví. Na samý závěr na návštěvníky čekal v areálu jízdy králů přípitek a slavnostní občerstvení.